buřka už je i tu. Že z Česka už to jde tady. Co ty tam jdeš na ten oběd nebo co? Takže tam za 15 můžeš si zapít. Dívej, ale nevypadá, že by to měli nějaký výběr. Dívej, to jenom taky malý raut. Raut jakože. Vždycky tak, už tam. Všecko je zrušené. Všecko, co bylo dobré, je zrušené. Co bylo blbé, zavřené. Nikde nic. Pavel krát jeden sáček. Vidíš, a to bylo jako velký hotel na fotce, jako zvlášť. A pak ve skutečnosti úplně tu namačkli. Není dobré dneska? Jo, on říká ten hotel, že není dobrý, že? Aha. A to má pravdu, jako to jídlo byla hruza. Nebude určitě vůbec. Dneska bude to rychlá. Jediné, že to je zima. Natočíme tu páž, aspoň jaká je tam situace. No my jsme museli tu, my s tím autama vždycky někde. A ten pán dobrý. Není dobré. Ne, ne, ne. Já myslím, že o tom hotelu mluví. Asi všeobecně to tu není dobré. To počasí a i ten hotel. Uchodíme všechny auta. Všechny. Tam je půjčovna aut. Je tam fakt hodně. Dívej, půjčovna aut. Nikdo si nepůjčuje dnes.